Ahoj děti, na straně označené z 5 se pustíme již do třetího cvičení. Zadání je zde delší, takže počkám chvilku. Přečetli jste? Přečti a napiš do sloupce. Náročná slova, která jsme se naučili v předchozích dvou cvičeních. Číst budeme nyní psát. Pozorně kolegu poslouchejte a pozorujte. Motýl. Mo, týl. Mo, m. O. Týl. T. I. L. Motýl. Pavel. Pa. Vel. Pa. P. A. Vel. V. E. L. Pavel. Zápas. Zá. Pas. Zá. Z. A. Pas. P. A. S. Zápas. Výlet. Vý. Let. Vý. V. I. Let. L. E. T. Výlet. Výborně, kolega nám ukázal, jak máte opsat ten řádek, kde je napsáno motýl, Pavel, zápas, výlet. No a nyní? Nyní je řada na vás. Prosím, přerušte video. Pomalu a úhledně napište, potom se vraťte, ještě to překontrolujeme. Držím vám palce. Děkuji, jdeme na tu kontrolu. Tak, první slovo motýl. Postupně jste napsali. M-O-T-I-L. Tvrdé I jste obsali a dlouhé. Máte tam čárku? Výborně. Pavel, postupně. P-A-V-L. Všech pět písmen? Výborně. A vešlo se to? Tohle už jsou náročnější slova. Zápas. Z-A-P-A-S. Dlouhé A má čárku, krátké ne. Mhm. A poslední slovo, výlet. V-I-L-E-T. Dlouhé, tvrdé I, výlet. Nechybí čárka, je tam? No skvělá práce. Takže fajn, vám se podařilo opsat všechna slova bez chyby.